Sabina Richterová má za sebou vítězný zápas se Slovenkou Romanou Tarajovou. Jak byste tento zápas, Sabino, zhodnotila? Tak hrála jsem dobře, akorát byly pomalé míčky, pomalé kurt, tak to bylo pro mě takové těžší, ale dobré. Ten dešť vám neseděl? Moc ne, mám radši rychlejší kurt. A když je tak 30 stupňů třeba. Co podle vašeho názoru ten zápas rozhodlo? Já myslím, že první set, jak jsem měla 5-2, pak to bylo 5-4 a bylo to, hodně jsme se tahali o ten game, tak jak jsem ho dala ten game, tak potom to rozhodlo. Ve druhém setu ten jste vyhrála celkem jednoznačně 6-0, dá se říct, že v této hře, v této části zápasu vaše soupeřka už odpadla? Já myslím, že už jo, že psychicky už to asi nezvládlo, no, nevím. Jaké máte další cíle do vaší kariéry? Tak uhrát co nejvíc, jakoby bodu do žebříčku a uvidíme, co dál, no.